Že ano? Ano. Ano, ano. A jak se má Martinka? Jo, jde to. Tak se pojďte podívat na naše děti. Je, to se mi líbí. Je, to mi také moc líbí. Co bych se adoptovat za to děvče? Její 8 let je velmi chytrá a vzdělaná. Ano, to si bereme. Tak se Vidíš je? Jo. Jdeme tam. Jo. Hele! No jen počkej. My si zjistíme, jak to je. V tom klubu já viděla, že když se nám dostali. No to je pro mě. Jo, ty jo. To je kůži. Trrrr. Nebo to je žít. No a fakt, já jim mohu. Andrej, děkuji, že taky moc to vidíš, ale neodhodlala jsem se tě zeptat. Tak to jsme na tom stejně. Tak jak? Tak jo, budeme spolu chodit? Dobré. To je velmi hezký. Děkujeme. Já vám to dám. Pravdou. A mě ty později. Tak bychom konečně měli začít s přípravou na to, nemyslíte? Proč ne? Tak si na to můžeme připít. Tak jo. Tak já jdu pro to. Andrejko, berete si
přítomnou Nikolu? Ano. A vy Nikolo, budete se vždy přítomnou Andrejku? Ano. Napěte si prstínky. A dejte si pusu. Nikolo, jsou vaše snadky právě platně uzavřené. Napěte se na to? Mm-hmm.